Ano, Lordy Vader, všechny rebely zneškodním. Zaplatí za všechno, co nám provedle. Tak jo, takže čau lidi, asi tam u novýho videa a dneska tady máme nový video ze sobotní čelovky a dneska tady máme video ze hry Star Wars Battlefront jedničky. Ano, teď se určitě říkáte, ty vole, ty už mám tam tady, už si hrál teď tu hru v sobotní čelovce. Ano, ale jelikož jsem ji dlouho nehrál v sobotní čelovce, tak bych to chtěl trochu napravit, takže jdeme na to. Hrajem za Imperium, jak se mohlo všimnout podle úvodu, takže jdeme na to. Musíme nešpinit rebele, klasikem. A dal jsem to na normál, protože to hraju po docela dlouhý době, abych to neměl hnedka těžký. Ty vole, headshoty. Ty vole, já si musím zvyknout na to, jak to... Jak ono se to ovládá. Kde jsou? Koukou. Ty vole, kde jsou? Přede mnou, za mnou, vole, nevidím je. Absolutně. Já nemůžu střílet a dost. Kamo. A dost. Já tady prostě nevidím přesto. To je debil. Já proč nemůžu střílet, co to je za shit? Aha, ono to má trochu delay, tady co to... Zbraň, jsem se nevšiml. Musím prostě zkrátka jednoduše dosáhnout těch 100 bodů. Jako první. Bum, bum. Ty vole, tady toho je. Tohle vezmu, tohle, a ještě tady dole. Dole. Musím jen zjít, dobrý. Tohle by se měli. A jestli bude hodně rychlá hra, podle mě. Proto, jau. Ty střílej. Neumí střílet, ve. Aha, já vlastně mám ten, jsem si nevšiml. Že mám... Jetpack. Tak pojď. Ty vole. Kurník. Škoda, že ho nemůžu používat furt. A dost. Jdeme. Musíme vyhrát. No dre, byla ma... No to... Má se dobrý damage, ale strašně blbě se s tím střílí, to je jakoby jediná věc. Je. Aha, ty chudba. Tři. Ty vole. A kde je můj tým, sakra, kde je? Kde střílem, ty vole, a oni nikde. Absolutně nejsou. Můj vás je jako nikde, jo. Taky. Dobrý, jo. Ale dobrý, furt vyhráváme. To je jakoby aspoň něco pozitivního na tom. Jak ti můžeš vidět, vole? Týpni. Au. Ty vole, za mnou. Dobrý, headshot. Beru tohle. Máme na vrch. Tady mají 7 bodů a ty vole. Aha, to zumí. Pojď. Dobré. Máme navrh. A kde jsou? Uj. Aha. Střílete po nich. Po nich střílete. Dobrý. Ty škoda, že tady jste nehrou v mulťáku, ty to by byla prděl. Ale tak... Co už? Tak. Kouknu na grafičku, ale vypadá dobře. Je na tom videu. Jsem rád. Ne. Chytni! Headshot.
Ode mě můžete čekat jenom headshoty, oši. Kde jsou? Ty vole. Další headshot. Ojojojojojojoj, neskoušej nic. A ty taky ne. Dobře, tak teď jsem nedal headshot, to si přiznám. A wow. Cípni, ty vole, než já se trefem taky. A už se taky moc nesnaží, koukám. Kde jsou? Když tady není sniperka, nebo tady se není asi sniperka, co? Ve těch válkách. Ty vole, nechtěl bych. Do prčic. Chci se skrčit, ale ne, ne jako... Dobrý. Ne, to není dobrý. To vůbec není dobrý. A wow, ty vole, ale jsou dva. Ty vole. I ty vole, přede mnou, za mnou. Všude jsou ti parchanti. Ne. Safe point. A wow. Dobrý. Dobrý. Kde jsou další? Kde jsou další? Ještě si to nehraju na hard, už bych tady třikrát zařval. Ne! Jsem blbě využil, no. Co si budem? Au! Ty vole. Ty vole, ty vole. Chcípni, chcípni, chcípni. Nevadí, ale stejně to vyhrajem. Podle mě. Imperium musí vyhrát, nechci dostat... Nechci... být... další obětí Lorda Vadera. Absolutně. Co ty zkoušíš a co ty tady zkoušíš? Typně. Dobrý, 72 bodů na 10, to je fajn. Střílej ho ještě za mnou, nebo nestřílej, tube? No fajn, kdyby střílej, jen trochu. Co ty tady zkoušíš? Ty vole. Ne. Dobrý hlava. Ne, to není dobrý. Au. Ty vole. Ty vole. Ne, ale nevadí. Musím to mít už rychleji za sebou, ale. Tak. Co už. Kde? Kde? Aha. To je náš, dobrý. Dobrý. Kde jsou? Mám v tý minimapě fakt jako hovno vidět. Ty vole. Jak je strašně moc třeba. Je to se mi nelíbí, jdem pryč. Jdem pryč. Ty vole. Dobrý. Ne. Chcípni, chcíp. A dost. A dost. Dobrý, umřel jsem asi po druhý nebo po první, nevím. Nevím už po kolikátý, ale ty vole. Tady chýje. Všiváci jedni. Bum. Au. Dobrý. Beru tady tohle, beru. Ne, poslední bod. Yes! Let's go! Imperium vyhrálo. Yes! Dobrý. A 10 minut by trvalo dohrát tu debilní mapu? A dost?
dáme exit a jdeme na nějaký další, jdeme na asi druhý, nebo nevím, jestli dáme, teď bude poslední nebo druhý teprve. Máme další mapu a ta hot planeta se mi mega líbí. No, top. Tak. Ale kámo, trvá to moc dlouho. Dobrý. Dobrý, to musíte vidět. To, co to neviděl, tak. Co dáme teď? Mohli bychom dát... Hero on Sulus, nebo dáme Hero Battle on Tatooine. Ale dáme to zase na normál, nechám radši. Zdravím na Mastery, jo, ty vole. 3 minuty a půl. Ne, houby. 3 minuty 55, dobrý. Zkusím to dát na solo play, nechám to na normál radši. Si ještě trochu pohraju s tou a s kamerou. Dobrý, se to bude lepší o trochu. Tak. Jestli chcete další díly, dejte like. Ať vím, že vás to baví. Nebo mi můžete do komentářů napsat, co se vás víc bavilo video z Rocket League nebo tohle. U videa právě sejtství... ze Star Wars Battlefront, tak kamo, prostě se nechtěla dlouho! Dobrý. Máme zase Galactic Empire. A bych vzal asi Boba Fetta. A to je prostě, že... Vader je pomalej. Se... OP jak svině, tady Imperátor taky, ale Boba Fett prostě může lítat a on je dobrý na tejsu mapu, i na... On je vlastně na všechny mapy tak nějak dobrý, ale je blbý. Ale já radši hraju zase tom mečem, upřímně, ale tak... Co už? Musím zase zkrátka jednoduše... Ty vole, já musím zase zvyknout na to, že já tady za něj neto. Já za něj nestřílem, jakoby. Nebo ne, že nestřílem, ale že se za ní nemíří. Jo, míří se jinak. Dobrý. Hej! Pojď sem. Dobrý. Au, au, au. Kde jste? Schovaný svině. Vylez! Hej. Au. Dobrý. Au. Cítni. Taky. Dobrý. Jau. Dozad vy svině, jau. Ty vole. Šure tady jsou. Šure! Ah! Dobrý. Dobrý, jo. Tak asi to prý úplně nebudu dávat. Ty vole, odlítla, nebo odlít, nebo co. Jau! A dost. Ty vatry, je zase. Chtypni, chtypni, chtypni. Ah. Chtypni, chtypni, chtypni. Ty vole.
Kurník. A dost něco tady všude na této sní mapě, to je na hovno. No nic, já se vám asi ozvu, až to dám. Nebo budu aspoň u 90. U 90 bodů, protože by vás asi nebavilo. OK, já jsem ani poradně jsem nepozoroval, kolik mám bodů, protože to bylo docela v hubu, ale... We did it! Yes! Tak jo. A já doufám, že se vám video líbilo, pokud to může dát like, odběr, komentovat, sdílet, hlavně sdílet. Nebo dát hlavně ten like, to mi strašně moc pomůže. A yes, mějte se v nějakého videa, takže se mějte a čau.